Děkuji společnosti i její kreator Zápas klíče keře. A já jsem Aki a vítám u dalších simíků. Dneska tady máme gotický herní balíček, který teďka už je to nějakou dobu, co vyšel, ale já jsem se k tomu dostala až dneska. Trošku jsem se k tomu i nalíčila, protože jsem chtěla vypadat trošku tematicky, tak doufám, že se mi to povedlo. Vlastně jsem během toho zjistila, že vůbec nemám černý stíny, protože to nepoužívám, jo, ale v rámci možnosti asi dobrý. Podívám se dneska na to, já jsem chvilku jsem tam někdy hrála, takže jsem konečně trošku i postoupila v tom našem baráku, když můžeme něco vlastnit. Když se tady podíváme na ten balíček, tak nám hlavně mě přidali jenom oblečení, o ničem jiném to není. Takže to zase strašně malý, nic moc důležitý. Rovnou se na to vrhneme. Já jsem, pokud si dobře pamatuju, tak jsme bydleli v baráku, který jsme chtěli vlastnit a pak jsme se tam teda nějak nastěhovali a bydlíme tam, ale zároveň jsme tam měli ty tři další buňky. Já jsem si s tím trošku pohrála, teda chvilku mi to trvalo, než jsem na to přišla, ale jo, teďka jsem na návštěvě v baráku, který jsem si taky pořídila a udělala jsem tam dvě buňky. Máme tady slečnu, kterou jsem si vytvořila takový divný obličejma, skřecký. Ale máme tady vlastně, já zaklepu na dveře, abyste to viděli. Pořídila jsem si barák, takhle když se na to vrhnu, udělala jsem tady jeden malý pokoj pro jednu, jakoby jednu rodinu a pak tady máme druhou, což má jako dvoupatrový, tady jenom obývák s kuchyní a nahoře má teda dva pokoje, co je nepraktický, když něco takovýhle vytváříte, tak vlastně když tam chcete někoho nastěhovat, tak je lepší tam spíš někoho dát, než někoho hledat, protože na to jsem ještě moc nepřišla, jak se dělá, ale to vůbec nevadí. Co je blbý, že vlastně jak dobrý vybavení tam máte, tolik to stojí, takže to se možná asi jako v reálném životě ani by se nevyplatilo, protože to stojí fakt hodně, radši je lepší si něco pořídit za 20 tisíc, 30 tisíc simuléonů a nastěhovat se tam a ne jako být v pronájmu. Takže tohle je náš pronájemný byt, ale jdeme se vrhnout na to, co máme novýho, zároveň co je novýho u nás v baráku, tam jsem to taky předělala a máme tam už vytvoření teda dvě buňky, nikdo nám tam myslím, že ještě nebydlí nebo nevím o tom. A trošku jsem to upravila. Tady dole teda máme ty dvě buňky, které vlastně tam máme. Nechali jsme je tam, myslím, že jsou i vybavený, ale bohužel takhle to nevidíme. Musíme to úplně celý navštívit. Já jsem si to tady trošku rozšířila, když se podíváme a stavíte, tak vlastně vy tady vlevo jsme měli čtyři, teď už tady máme jenom tři buňky, můžete mezi tím přiklikávat a předělávat. Já jsem si udělala to, že moje patro je celý tohleto nahoře, tady to nemám vybavený, protože se mi to nechtělo rozšiřovat z toho důvodu, že mám zatím jenom jednoho simíka a zase zatím asi nějakou dobu budeme mít, takže tohle je jakoby furt volný v podstatě a vlastně bydlíme jenom teda v té jedné části, kterou jsme si vybavili. Jako celkem dost jsem tady pokročila, jo, už tady peru i prádlo, jsem sem přidala pračku, tu jsem myslím, že minule neměla, jsem velice pyšná na svůj baráček, fakt se mi to líbí. Konečně jí se tam líbí, takže to je skvělý. Na co my se hlavně ale jdeme podívat na nové oblečení, takže jdeme převlít simíka, sice tahle ta slečna není do emařského stylu, ale to vůbec nevadí, teďka jí na dnešek jí teda přeměním, aby byla emařka. V podstatě ono to je jako gotička, ale vlastně je to Emma, no to je jedno, prostě člověk, který nosí černý oblečení. Neříkám, je to hezký, já teda žádný černý oblečení v šatníku neměla, takže tohle je momentálně Vaškovo triko. Ale jdeme se teda na to podívat. Jdeme se podívat na trička. Hodně pruhovanýho, nahýho oblečení, ale to tam bylo v celku, jako, ale tohle se mi líbí, jako tohle je fakt hezký. Neříkám. A tak tenhle ten křivák vypadá velice dobře. Kdo nevíte, tak tyhle těm buňičkám se říká křivák, pokud je to teda z pravý kůže, ty jsou většinou těžký, většinou v obchodech najdete napodobeniny, což jsou koženkový, ale jsou taky moc příjemný. Já třeba mám jednu koženkovou, teďka šedivou novou, a pak mám novou koženou, modrou, a ta už mě je taková těsná, jo. Ale černou jsem nikdy neměla, to jsem vždycky kradla sejgře, když jsem byla mladší a bydleli jsme spolu. Mně se celku líbí tohleto, je to teda dost odhalující, abych si to v životě jako nevzala. Můžeme to mít i v růžové verzi, což je celkem roztomilý, bych řekla. Červený ospavučina má. Tak jako nejenom, že by se to měnilo nejenom v tom designu celým, nebo jakože jenom barvově, ale i v tom designu celým. Tak to je dobrý. Takže vlastně mezi tím můžete
celku mi přijde originální tohleto, ale není to úplně do té černý, jakou bychom asi jako měli mít. Takže nevím, kterou verzi nechám. Možná tuhletu, tahle ta se mi líbí. Jakože i... Dobře, kapuci, nic moc. Asi jako, ale pro teenagera tak asi dobrý. To by mělo být mezi tričkama jakoby všechno, takže vlastně jako nic moc, jo. 5 triček, 6 přidali. Ještě fakt jako úplně ultra, je, my jsme opálený. Ultra jako, to, ultra, jakože to, ale opět. Růžová, můžete to mít různě, jasný. Síťovaný, bez síťoviny, růžový, se síťovinou, i s páskama, to vypadá celkem taky hezky, i s pavučinou. My zůstáváme teda u týhletý šaty, nám pravděpodobně žádný nepřidali, chápu, radím se, a to nám nepřidali ani jako kalhoty, jako fakt, no nevadí, no tak co k tomu dáme, ty jako zase upírský, jako asi tenhle ten styl, ale v černém, že jo, je to trošku, i když jako ona to je jiná černá, to je váhají, proč nepřidali i k tomu kalhoty, to pak jako nesedí k sobě. Oni občas mi přijde, že jako ty vývojáři v těch simkách moc jako nepřemýšlejí. Vůbec jako nepřemýšlejí. Asi k tomu dáme ne dlouhý kalhoty, rozhodně ne. Dáme tomu klasický krátký šortky, protože tam asi máme větší výběr na něco, co... A ne, to není nový. Jo. Co by tomu možná mohlo trošku odpovídat, zároveň... Proto... No nevím, no prostě je to takový složitý s nima. Rozhodně kytičkovaný ne, já to rozhodně i upravím. O, tohle je nový. Krát asi krátký, jasný, opět můžeme měnit, ne, tady měníme už jenom teda barvu, dobře, jako jde takhle, a nebo pak takhle dlouhý, tak to vypadá děsně. Trošku se divím, že se nám to vlastně neukázalo hned tady nahoře, že máme něco nového, já to musím jak vocas, a pak mám ještě dlouhý kalhoty, to se mi nelíbí, jak vocas prostě hledat, jo, to je... Nepraktické. Necháme rozhodně tyhle ty krátký, protože to se rozhodně hodí. Máme tady i nějaký náramky, budiš jenom teda tyhle ty, pokud na to koukám správně. Oh, prostě náramky, ok, jo, já to moc teda nemusím. To radši bych si vzala tuhle tu lepku z těch upírů, jo, to vypadá jako asi možná lépe a celkem i... Jo, necháme to. Takže tam by asi mělo být všechno. Teoreticky se divím, že k tomu nepřidali nějaký legíny, který by byly... Oh, ale sice tyhle ty jsou čarodějovský z toho, ale jako hodí se to k tomu. Necháme to. Sice ono to dělá takovej... Škoda, že to není jenom to síťovaný. Čma, to si neumíte vybrat ani síťovinu, ne, tohle jsou klasický, prostě černý, to je škoda, že třeba tady nepřidali, já bych právě čekala takový ty roztrhaný silonky, něco takového v tom stylu, a ono to tady jako není. Teoreticky, ne, tohle se jako to k tomu rozhodně nehodí, to je když už fakt jenom ty růže, ale oni to jsou jenom rutější, Maria. No, opět to nedotáhli až do konce, co si budeme? Co boty, přidali nám nějaký boty? Já bych jako ploutve bysme jí mohli dát, že to by celkem k tomu sedělo, to dobře, tak ne. Vypadá to, že zatím nevidím. A tady, dlouhý takový Kanady. A ne, dobrý. Dáme jí úplně černý tyhle ty, neže nemusí se jí teda potit hrozně noha v tom, jakože fakt brutálně, ale to jí necháme. Možná i tetování tady máme, tetování se nějakou mozaikou, dobře, budíš, sice nám to nebude moc vidět, tak jako nevadí. Teoreticky bychom jí teda na tenhle ten díl mohli dát úplně nějaký tetování, třeba na ty nohy, protože vlastně my ty nohy nevidíme, jakože... O, tygre, dobrý, to jí dávat nebudeme. Ty nohy, protože sice na nohy tady moc toho není, ale vesměs je to jedno, protože to stejně nevidíme. A na chvíli si to užít může. Teoreticky vám můžete dát i vlastně na ten krk a tak, ale to se mi fakt jako nelíbí. Když se teda podíváme opět na oblečení, trochu jsme to změnili, možná i to líčení bychom jí na našek mohli jako změnit. Vlasy pravděpodobně asi nepřidali, ale myslím si, že jsem tam jako v úvodu viděla nějaký, ale teďka žádný tam nevidím, nějaká fialová ikonka, vypadá to, že ne. Strašně málo. Vím, že tam možná přidali ještě nějaký rukavičky, nebo tak, na ušnice, jí necháme ty růžový. To asi něco. Jo, tohle by možná šlo.
Nějaký náhrdelník, taky asi nic moc upírský, no. Tady by se k tomu taky hodil upírský, jo, tenhle ten třeba, ale v černém. Jsme to sladili s tou rukou a tady asi líčení, tak asi taky ne. No, něco prostě jako do něčeho to nedotáhli. Teoreticky, jako mohla bych jí dát úplně ultra takhle tmavý líčení, ale to fakt jako ne, to už mi přijde hodně jako ujetým. Tady možná jako lehce hnědý, ať nám to jako svítí, ať to není zase úplně černý, to se mi taky moc nelíbí, protože takhle to úplně jako zmizí ten efekt, jo. To si budem, já jak jsem světlá, tak na mě to dělá hrozně tmavý. Ale budiš, jí to teda necháme, a ještě postup bychom jí tady mohli změnit. Třeba i tahle by byla dobrá, upírská, jo. Zase tahle ta až moc, jako vypadá taky dobře, ale musela bych to upravit do černý, což se mi upřímně nechce. Takže tohle vypadá jako dobře, anebo jako jenom lehonce. Lehonce to taky není, vončo. Do hněda budiš. Necháme jí tohle, to vypadá fakt dobře. Takže vlastně jako nic moc nám tam jako nepřede. Dobrčice, vám jsem to teď zrušila. Oh, můj bože. Dobrý, tak to jdu hledat znova, co jsem tam dávala. Tohle to jsem tam dávala a ten náhrdelník. Vidíte, člověk něco dělá a pak to zmrví. Vypadá to trošku jako do toho gotického stylu. Asi v rámci možnosti, ano. Je škoda, že tam nepřidali víc věcí i toho oblečení, co si bude, myslím si, že i krásný gotický šaty by se tam hodily. Pokud se nemýlím, tak tam asi nebyly, ale i kdyby byly, tak jako to je asi šuma fuk, prostě je to furt jenom černý. To můžete udělat z jakýchkoliv, i vlastně ze svatebních šatů, víte co? Že fakt... Jdeme se podívat tady na světlo, ať se nám ukážeš, jo. Ona se převlíkla do tepla. Asi očividně černý oblečení se jí nelíbí. Komplety, změnit oblečení a dáme teda tu černou. Jako v celku se jí hodí i ty tetování. Třeba i ty tetování, že tam neobměnili. Jako myslím si, můžeš se podívat plst na nás? Ne, furt čumí doleva. Netlem se, boha. Jako, jo, dobrý, ale nenadchlo mě to opět. Jako i z toho minulého, jak jsme stavěli, nebo vlastně předělávali ten barák. V tom stylu, ano, a někdo tam psal, že to je styl jak Harry Potterovský styl, jakoby toho hradu. Ano, máte pravdu, mi to taky tak přišlo, že jsem ráda, že jsme se takhle shodli, ale opět nic moc. Teď si říkám jako obecně, co bychom tady jako měli dělat, jo. Já se snažím stále jakoby pokračovat nějak v té naší práci, když jsme furt na jedničce, ano, to je vcelku jako náročný, jo, to jako dělat, ale založila jsem si hezky tady zahrádku, jo, mám tady i opalovací prostůrek a svířivkou, jo, to je prostě všechno, co byste chtěli. A teď jsem si všimla, že mi nesedějí tady sloupy, to je detail. Takže je to takový hodně, hodně složité, no, ale jako, hele, upřímně jsem zatím tady spokojená, že tady bydlím, hodně se mi to líbí a jenom prostě přijít víc na to, co se týče těch věcí. Teoreticky by se mohli počkat na noc a jít do nějakého klubu. Uvidíme, jestli by tam už byli nějaký lidi taky převlečení do toho gotického stylu. Zjistíme to. Zatím jsem v klubu, zatím nemáme noc, to vůbec nevadí, nikdo zatím tak oblečený není. Ale potkal jsem tady nějakého týpka, který se mi v celku zalíbil, takže možná se seznámíme. Ale tady je Petra, co takhle vyrazit na rande. Proč mi se krev můj podnájemce zve na rande? Bože můj. Co je ale nový, co jsem ještě zjistila? Jdeme dál, tam krákora. Co jsem zjistila, když máte nějakýho teda toho, to místo, kde pronajímáte a má tam teda nějakýho už člověka nastěhovanýho, tak vlastně vy musíte zařídit to, aby mu, vy, jak to říct, vyváželi odpad. Takže jsem musela volat popeláře. To byla celkem zajímavá zkušenost. Doufám, že pak ji tam jednou taky uvidíme. Ale vlastně jsem tam jenom přišla, zavolala zmáčka na popelnice, přijeli popeláři, zlikvidovali tam odpadky a zase odjeli. Celkem zajímavý mi to přišlo, ale zatím jsme na víc nepřišli. Vidím to tak, že změníme místo, protože tyhle ty jsou hrozně hlučný a furt tam někdo chce zpívat. Chápu, že tam někdo chce zpívat furt, ale já zrovna ne. Kde by mohlo být nějaké zajímavé místo? Diskotéka na hrázi, noční klub, teoreticky tady by to možná mohlo být. Jinak v mém městě se tam nachází robot, seznámila jsem se s robotem, celkem cool, že mi tam takhle chodí prostě robot, který ho můžete jako vytvořit v takovém tom stroji robotickým, jak se tam učíte, proto třeba studujete i robotiku a tak, tak mi tam chodí prostě random. Takže jsem ráda, že tam mám aspoň něco novýho. Tak, jsme v nočním klubu, chvilku tady zůstaneme a máme tady DJ Ducha. Wow. Pravděpodobně gotický styl asi budu nosit jenom já.
Vážně mi tam teďka hrajou hudbu z The Sims 2. Akorát upravenou, jo, ale hrajou tam písničku The Sims 2, to je cool. Máme 10:45 a stále nikdo. Očividně oblečení se asi moc tady neuchytí, ale to vůbec nevadí, teoreticky, když byste chtěli mít nějakou takovouhle společnost, tak si ji můžete vytvořit. Za mě asi nic moc, zůstala bych zase opět u klasických simíků, dělání nějakých věcí, ale přímo asi gotický styl, prostě jenom přidali nějaký černý oblečení. Tím to pro mě asi končí. Co si budem, hodně černý oblečení, jo, tam bylo, teďka tam máte jenom víc pásků a takhle, ale řekla bych, že když byste hledali, tak najdete, po případě už existuje strašně moc modů, kde je strašně moc oblečení, mnohem hezčí, větší výběr, cokoliv, takže za mě opět nic moc. Jsem zvědavá teda, co přidají příště, teďka vůbec nevím, jestli něco plánujou, nějak jsem to nepostřehla. Ale vidíme, nebo takhle doufám, že tam bude něco lepšího, protože zase opět mě to zklamalo, jako, co si budem. A to jsem se jí oblíkla černě na tom. Můžete mi napsat do komentářů, co si o tom myslíte, o tomhletom dodatku, ale za mě asi nic moc. Za mě nic moc, my se uvidíme příště, opět je to krátký, ale musíte trošku chápat. My se uvidíme příště a čus.